Ahoj, lidé dobří. Uvaříme si spolu zelňačku. Cibule, sůl, pepř, kmín, něco sušené zeleninky ochucené, to si kupuju na profikoření. Sadka, paprika, Vegeta Natur, zelí, brambory, párek. Amasox. Nakrájím si cibulku. Cibulku jsem si osmahla, zaleju trochu vody. A začnu. Sůl. Pepř. Kmín, ochucená sušená zeleninka, sladká paprika, Vegeta, zase ještě trochu vody. Masox. No, to už se dorozvaří samo. Doleju zbytek vody. Ne, ještě ne, protože potřebuju přidat to zelí, to by cákalo. Tady mám jeden velký zbytek zelí. Druhý zbytek zelí, ten je poněkud větší. Sklenici jsem vypláchla, všechno to jde do polévky. Ještě doleju vodu, přivedu k varu a vařím zelí do měka.
Zelňaček je velká spousta. Prakticky co rodina, to speciální recept. Každý si zakládá na tom svém receptu, protože jemu chutná nejvíce. Připravím si nakrájený párek. Každý si dá uzeninu, jak je komu libo, nebo uzeninu vynechá. V podstatě, co má kdo doma. Tak, teď si oloupu ty dvě bramborky. Byly vařené ve šlupce, to jste jistě poznali. No a bramborky si taky nakrájím, ať jsou připravené. Oni se tam možná dorozvaří, čímž nám tu polévku zahustí, to vůbec není na škodu, aspoň v mém případě mě to nevá. A já tu polévku nebudu zahušťovat, já ji nikdy nezahušťuju. Někdo zahušťuje, někdo taky dává buď kyselou smetanu, nebo sladkou smetanu, to taky nedávám. Chudá obyčejná zelňačka. Tak, mám připraveno. Až bude zelí měkké uvařené, přidáme do polévky. Zelí je dostatečně povařené. Tak teď přidám ty brambory, ty už jsou uvařené, ty potřebují jenom prohřát. A ty párečky, no tak to je jasný, že jo, ty taky potřebují jenom prohřát. No. Vodu přidávat nebudu, protože já tu polívku nezahušťu. Já si ji nechám hustou takhle tím zelím a bramborama a párečkem. No, tak jak jsem říkala, prohřát a je hotovo.
Naše polévka je hotová. Odstátá. Tak si můžeme dát na talíř. Přesunu blíž. Divode mě blíž. Ještě trošku si dáme, když jsme si to tak hezky navařili. Tak. A dobrou chuť.